Tak hezký ráno. Vysypal jsem tady teď první fůru tady na Troje. No, 7:15. Mají od 7. Takže zase bude dneska nádherný den. No a teď tady teda se vracím zpátky do Klecan, nebo vracím jako, jedu do Klecan naložit a chci ti ukázat, jak to tady po ránu vypadá a pak ze zdi objížďku dočasnou. Normálně tam, já nevím, 3,5 tuny zákaz se tam nejezdí. Prostě do Klecanského lomu, no. Tam teda točit nic nebudu, to už jsem tady někdy dával. No, takže tady se teď teda z Holešovic vyhrabeme nahoru. Myslím si, že asi nejlepší to bude tady od Bulovky pak kolem Blachovky. Jako cítí ze mě určitě to nadšení, že jo, pondělní. Ale uvidíš teď. Jako hlásili na dnešek -2. Bylo na 0, no. Miluju škrábání oken, tady teda ne, že jo, tady máš nastavený topení a začne ti to třeba jenom o hodinu dřív, nebo ani ne, topit a je to tady fajn, jo, ale osobák je horší. Člověk je línej si tam dát nějakou deku přes okno. Něco vymyslíme. No, takže tady Holešovice, rampa k Liberecký a uvidíme, jak to bude stát dolů nebo ne, no. Já jsem teda jel, ne později, ale tady stejně bylo nějakých, když to přeženu, 10 aut přede mnou. Já na to závodění moc nejsem. Kdo je první, kdo je pátý, to jakoby je jedno. Tady teda k tunelu, jako to je vidět, že to je volný, jo, ale nebo volný, jako prostě v takový ty normě, no, ale prostě tady nejhorší to křížení na ty vychovatelně. Tam ti jdou 2 pruhy z vrchu, z Liberecký, tam se napojujou z vychovatelny, že jo, teď oni přes takovýhle zebry, jako jsou tady vpravo, hned tam lezou do ty průběžný dolů, že jo, no, jako do ty dvouproudovky a to asi ne, to nechce se mě o tom ani mluvit, no, ale to je jedno. Podíváme, vezmeme to po starý. Jako tady dolů to prostě to je klasika, no, tady to je až nahoru někam, nebo ze zhora to skáče a to je furt to samý dokola. Budu muset vystříhat. Tady vyjedeme kolem Blachovky nahoru do Kobylis. No
a pak tam teda, jak jsem říkal, do toho zákazu. A pak se jezdí, no to uvidíš, já to pak natočím taky. Se jezdí druhou stranou. Silnice teda rozsekaná už. Ale to je jedno. Jo, takže prčíme tady nahoru. Tady na stírce bude lehká kolonka. To ani kolonka není, že jo? Já jsem kolikrát říkal, že se musím tady prostě někde dočíst, proč to zbourali tu vlachovku, když se tady nic neděje, že jo? Hej, furt díra, nic. A jako nejsem žádnej dechovkář nebo prostě něco takového, ale prostě je to takový kultovní místo, no. Já už jsem to jednou říkal, že vlachovka tady nebude, ale furt se tomu bude říkat tady kolem vlachovky, no. To jako už nikdy nezmizí. Je dobrý to. Jinak tady jako dobrá hospoda u Hofmanů. Škoda, že tady nejde někde prostě zastavit. Tam opravdu jako neříkám, že to je nějaká jako extra, ale prostě normální, ještě taková jedna z těch původních hospod. Tam s kolegou byl, když jsme se vraceli naposledy od někať z motorek, tak jsme se tam stavovali na jídlo. Prostě z těch hospod, z těch budou za chvíli už jenom skanzeny. To ale teď je tady opravdu teda teplo. To tady není ani přicpaný kurník, to je nějaký divný tady. Tohle je nějaký záhadný, to tady bývá úplně plný. Na poslední chvíli blinker. Tady už jsou Vánoce, jako všude asi jinde. No, takže tadyhle jsme už v části Chabry. Pár let zpátky, vole, vesnice. Dneska si tady normální člověk, jako kdybyste tady chtěl kupovat barák od někoho, nebo nedej bože si tady nechat koupit pozemek, tak prostě na to nemáš. Hej, taky vpravo, nevím, hrnuli to tady, dělali tam nějaký terénní úpravy, tady je vjezd do ty stavby, jestli to budou parcely tam, nebo co tady se dělá, nevím. A taky vykáceli. Já jsem akorát zvědavý, kudy do těch bel pojedem z těch klecan, tyva, protože
zamrdaný tady všechno. Tady vlevo máš celnici Zdiby. Taky jsem tady párkrát ze starých časů vystál na vyclení papíry, snad jsem tady zaclíval. Ty vole, kde ty časy jsou? No. Takže to tady... Teď to bude prdel, no, tam tě nikdo nepustí, tenhle ten tady je vysranej. Je soustavná kolona, jo, a prostě oni vědí, oni to moc dobře vědí, jedou jako ovce. Nikdo tě tam nepustí, ty vole. Tady je značená objížďka, protože se tam asfaltuje u kolem Holdu. A jede tady nějaký Ingous, ty vole. Přitom ta objížďka už je tady, třeba řeknu, jako 14 dní určitě. A on tady kroutí palicí, ty vole, že sem uhejbáš. No, to... Ale sám při první příležitosti tamhle pojede autobusáckým pruhem nebo udělá nějakou prasečinu, jo, že nad tím Míro, zasměj se nad tím a měj to v piči. Jako opravdu, co se to s těma jako lidma děje, to je hrozný. Tady taky, jo, to... Ale to jsou všechny tyhle ty vesnice okolo ty Prahy, já nevím, 10 kilometrů kolem Prahy. Ty jsem už kolikrát snad to říkal, že tyho dříve potom tady neflus ani pes. Jo, bylo to prostě takový úplně jako okraj. To samý tam, jak se teďka zdržuju. Tadyhle ty Hovorčovice, všechno tohleto okolo. No a dneska tady ty vole prostě jako nemá šanci, jako to je. Tady tyjo, já nevím, jsem to jako už jednou říkal, tadyhle třeba nevím 15 kiláků jedny vesnici, tak domek, ty vole, úplně jako o ničem, jo, to prostě, nebo o ničem, on by byl dobrý, jo, ale kdyby za něj nechtěli 4,5 milionu, jo. To je prostě nesmysl, jo, kdybys to viděl, to... Já jsem se nedal, nevím, 2 roky zpátky, nebo to mě to uteklo, tak jako o hodně lepší dům, sice o 60 kilometrů dál, ale prostě tyho seš ani ne na polovině, no, prostě. No nic, to kecám hovna. A všechny tyhle ty statečky a takovýhle ty věci, všechno tady opravujou, předělávají.
řekl můj kámoš, asi dělal celý život něco špatně. Jako třeba se diví, že tady jako proti mě nic nejede, ale už jsem to snad na začátku říkal, že tam, co se naloží nebo z Aholdu, tak by se to tady nepotkávalo. Jo. Tady by neměl co dělat. Tak aby se to nepotkávalo takhle, tak to má jezdit správně druhou stranou. No. Krávo, vole. Takže tady teďka, co jedu celou tu cestu, nebo celou tu dobu tam z ty křižovatky, jsou údolí ze zdi, tak tady to normálně seš furt v zákazu, tady jinak se nejezdí. Nejezdí, jo, když je nějaký průser nebo to, tak to tady občas se dá protáhnout, ale tady zrovna tohle je jedno z míst, kde opravdu seš jasnej. Tady jako projede pár aut přes den a seš v prdeli. Takže tady hned jsou aktivisti. Já vím, že to je zase jako strašně zajímavý video, ale třeba pro mě, jo. No, takže už budeme na ty křižovatce. Tady vpravo je houbalovna. Houbalovna Klecanská, vedle betonárka, nejezdíme. Občas jsme tam jeli, něco jsme jim vezli tady, ale už to skončilo, no. Takže jsme tady na ty křižovatce, doleva teda do lomu, tady doprava vidí, že je slepá, tam dělají asfalt, vlastně od toho centrálního skladu, od toho Aholdu až tam ke Kulaťáku. No a teď tady teda přijedeme k lomu, tam dolů to natáčet nebudu, protože to už jsem tam párkrát něco točil a pak se sejdeme až naložím a pojedeme tam na druhou objížkou, jestli tam bude něco vidět, jestli tam mlha nezoustne. No. No, tady odbočka k lomu teda už a